Dobrý večer, já jsem moc rád, že jsi mě pozvala na tuhle svoji benefici a to, že se stydím, to není vůbec od věci, protože když jsme se spolu viděli poprvé, tak jsme spolu roztrhli kanapé a ty jsi mě připravila o panictví. No a ty mě? No... A já si vzpomínám. Ty mě ne. Ne. To viděl celý svět, tohle no, já bych byla taky. Já myslím, že jsme za to dostali i Oscara. Ano, já jenom. I my dva jsme za to dostali tenkrát Oscara. Já jsem ti proto přinesl kytku. Já myslím, že jsi mě přines Oscara, no. Tak, dobře, já beru i kytku. Ale já jenom připomenu, vážení, pokud to tady nevíte, někdo z vás, tak toho Oscara tenkrát jsme dostali za film Ostře sledované vlaky. A tam se to přihodilo. Tak jestli dovolíš, já se ujmu tady toho nástroje a zaspíval bych ti píseň, kterou kdysi dávno přivezl Boban Ondráček ze Švédska. Píseň, kterou napsal tenkrát mladý, talentovaný, neznámý Björn Ulvaeus. Co to je? To je něco sprostýho tohle? Co to říká? Ne, to je ten, co založil ABBU. Pozdě v noci chodíš spát a ráno je zlý. Ospalý a nehlídný a sluncem blí. A spousta lidí v ulicích a připadáš si sám. Nekonečné proudy a čas vládne nám. Časí prostě jen tak na vzduch, tak stále šijem na blůž. Spěchám a kam to pán buví, proč teřinový strach tě souží, když máš život svůj žít. Závod jistě prohraje, zvítězí čas. Každý mu svou moc ukáže a zláme vás. A za prachy se nekoupí sláva lomeláka. Tak zastav se aspoň na chvíli. Čas nečeká. Spěchám a kam to pán mluví. A není čas jít prostě tak na vzduch, tak stále šijem na pluh. Spěchám a kam to pán mluví. Proč teřinový strach tě souží, když máš život svůj žít.